pomoc nám při svozu a odvozu dětí zajišťuje Salvia, Sdružení pro pomoc mentálně postiženým. A jde se na to. A kluci v akci. O čem si tu povídají? V řečové výchově si žáci povídají třeba o stromech kolem nás. Formou otázek a odpovědí se u dětí rozvíjí skupinová komunikace. Tak, jak jsou stromy, tak, jak jsou květiny a někdo mezi to namaloval Václavem. Picasso by se divil. Ano, barvy dobře znají, fantazie nezná hranic a výsledek se vždy dostaví. To je práce autistických dětí. To je ale dřina. Ale pro tyto děti velmi důležitá část výuky. Uvolněním a relaxací se děti připravují pro další činnost. Kdyby je tak viděla Olga Šípková, vždyť udržet rovnováhu není nic jednoduchého. Panečku, vy tu máte i lázně? A proč ne? Vždyť naše škola je za tímto účelem vybavena. Děti mohou do výřivky nebo perličkové koupele, kde se příjemně uvolní. Po dobře vykonané práci následuje zasloužený odpočinek. Hele, mistrovství světa ve fotbale. A tady je něco pro zvídavé hlavy. S pomocí paní učitelky zvládají děti hry na počítači. Nejlepší tělocvična je naše zahrada. A hop. Ty jsi něco zapomněl? Plavu si ani nevím jak, vždyť nemám prsa, nemám znak, mám jen hlavu plnou ideálů a mám rád vodu. Válečná porada je nutná. Narážejí obě na stejnou. Byla to paráda. Ahoj za týden. A kde pak jsme teď? Naši žáci jednou týdně dochází do keramické dílny do domova dětí a mládeže ve Svitavách. Pracují s keramickou hlínou. A válí a válí. A každý si dává záležet. A děti mají hotovo. Vás tady je? Co pak se tu děje? Naše děti navštěvují studenti Svitavského gymnázia, kteří se účastní výuky a našich akcí. A víš, co je to integrace na ruby? Povídej. Naše handicapované děti docházejí za svými kamarády z gymnázia, aby poznali také jejich pracovní prostředí. A teď se podívej, jak to naše děti umí roztočit. Hej, Joe, proč chodíš jako smažený kopci na špařený? Hej, Pro dnešek máme hotovo. Tak ahoj zítra.